Zkratky mysli, co je to survivorship bias. Survivorship bias, neboli zkreslení přeživších, je kognitivní zkreslení, které nás vede k tomu, abychom se zaměřovali na úspěšné příklady a ignorovali ty, které neuspěly. Tento typ zkreslení vzniká, když se zaměřujeme pouze na lidi, firmy nebo projekty, které přežily nebo uspěly, a zanedbáváme ty, které zanikly nebo neuspěly. Survivorship bias vede k mylným závěrům, protože nevnímáme celkový obraz, který by zahrnoval i neúspěchy. Zkratky mysli, survivorship bias, příklad. Představme si, že čteme o úspěšných podnikatelích v technologickém průmyslu, jako jsou Steve Jobs nebo Elon Musk, a dospějeme k závěru, že klíčem k úspěchu je být inovativní a riskovat. Tento závěr však ignoruje tisíce podnikatelů, kteří také riskovali a inovovali, ale jejich firmy selhaly a jejich příběhy nejsou široce známé. V důsledku survivorship bias můžeme mít mylný dojem, že riziko a inovace zaručují úspěch. Zkratky mysli, survivorship bias, jak vzniká. Survivorship bias vzniká díky lidské tendenci zaměřovat se na úspěchy, které jsou viditelné a inspirativní, a ignorovat neúspěchy, které zůstávají skryté. Tento jev je také podporován médií, které přirozeně více pokrývají příběhy úspěchu než neúspěchu. Naše paměť a vnímání mají tendenci upřednostňovat pozitivní a inspirativní příklady, což vede k tomu, že si neuvědomujeme, kolik podobných pokusů skončilo neúspěšně. Zkratky mysli, survivorship bias, na co si dát pozor. Survivorship bias může vést k přehnanému optimismu a chybným závěrům o tom, co je potřeba k dosažení úspěchu. Může zkreslit naše rozhodování a vést nás k podcenění rizik. Je důležité si uvědomit, že ne každý, kdo sleduje úspěšné vzory, bude mít stejný výsledek. Měli bychom hledat a analyzovat i případy neúspěchů, abychom získali vyvážený pohled na skutečné faktory, které vedou k úspěchu či neúspěchu. Zkratky mysli, survivorship bias, jak jej můžeme využít. Pochopení survivorship bias nám může pomoci při plánování a rozhodování. Můžeme si být vědomi jeho vlivu a záměrně vyhledávat informace o neúspěšných pokusech, abychom získali realističtější pohled na rizika a výzvy. V oblasti vzdělávání a tréninku může survivorship bias využít k posílení odolnosti a připravenosti tím, že budeme analyzovat nejen úspěchy, ale i příčiny neúspěchů. V marketingu můžeme ukázat úspěšné příběhy jako inspiraci, ale zároveň být transparentní o tom, jakých překážek se vyvarovat.